Máme za sebou striktně půl roku mýho života, který jsem si odžil. Je to nová etapa. Je to i ten důvod, proč jsem tady tohleto začal točit, ta moje cesta. Jak jsem říkal, ukážu každému z vás, že ty jsi ten speciál. Polož si otázku, proč jsi mě vyhledal. Mám za sebou půl roku, neříkám, že jsou věci úplně přesně, jak bych si představoval. Dnešní téma ani tak moc nemám, je to spíš jako taková komunikace, abych vám předal další týdenní motivaci k tomu, abyste prostě se nevzdávali a šli si za tím svým, co máte rádi, co vás baví. Taky úplně nejsem prostě ve všech ohledech v pohodě, i když se to tak může na videích jevit, tak to není vždycky úplně pravda. Je to prostě tak, že se snažím vám předávat tu svoji energii a tu svou sílu, kterou prostě vevnitř mám, ale taky nemám prostě jakoby na rozdávání na věky věku, taky to mám prostě jakoby jak na houpačce, tak jako to má úplně každej, že jeden den se třeba cítíš úplně skvěle a je ti báječně a ostatní dny třeba už takhle skvělý nejsou. Neexistují žádné zkratky, jak prostě některé dny nebo některé životní etapy přeskočit. Vždycky to je prostě úplně u všech stejný, že jsou období, kdy prostě jako ti takzvaně nic nechybí a pak jsou období, kdy prostě máš pocit, že seš tak nějak neúplnej nebo jakoby, že ti něco schází nebo že bys něco chtěl a nebo ven co potřebuješ a tak podobně. Ta cesta je prostě vždycky trnitá a dlouhá a já jsem tady tuhle tu životní cestu začal točit hlavně z toho důvodu, aby šla vidět celková ta cesta, celkovej ten postup a věci, za kterým asi jdu. Mám za sebou půl roku intenzivního cvičení 4x týdně, málo kdy jsem vynechal. Občas se stalo, že jsem prostě vynechal, byl jsem třeba jenom 3x. Ne 4x, ale o to vůbec nejde, jde o to, že prostě tu disciplínu jakoby mám pořád a snažím se to říct i vám, že ta disciplína prostě je velice důležitá. Jedna z těch věcí nebo oblastí, kde se mi úplně tak nedaří, je ta strava, protože kdyby se mi dařilo přijímat víc kalorií než vydat, tak bych samozřejmě na té váze přibýval daleko víc, daleko rychlejš. Nebylo by to takhle obsáhle složitý, jak je to teď. Byla taky nějaká životní etapa, že jsem měl prostě nějaký určitý věci, které v životě jsem potřeboval nutně vyřešit a byly daleko přednější než ten zbytek, takže byla taková, dá se říct, i tříměsíční udržovací, prostě jenom taková ta věc, kde jsem prostě se snažil jenom jakoby dodržovat všechny ty svoje návyky, abych jako v ničem nepolevil. Bylo to hrozně obtížný a byly dny, kdy prostě jako už jsem z toho byl fakt špatný, že jsem si říkal, že to asi úplně nejde, tak jak bych si představoval, ale teď mám možnost prostě po půl roce od toho 21.12. do teď, tak mám vlastně, dá se říct, za sebou půl roku bajvočko, zaokrouhluju to pořád jako tak k tomu období, takže jako mám za sebou půl roku a podíval jsem se úplně na začátek, takzvaně jsem se ohlídl tak trochu za svým ramenem a najednou vidím, že prostě když jsem začal, tak jsem měl váhu 64 kg a teď po těch bajvoko těch 6-7 měsících, tak mám váhu 72 kg, takže je tam 8-kilový rozdíl, stejně tak jako je tam rozdíl ve všech cvikách, ve všech váhách na ten cvik, i ten pocit z toho cvičení, i z těch opakování, i z toho všeho. Ono na těch videích i fotkách to vypadá všechno úplně jinak. Prostě člověk se snaží, nebo má zrovna energii, nebo je zrovna na nějakých nakopávačích a to, co podporují tvůj výkon, prostě jakoby daleko vyšší obrátky. Já to vždycky říkám tak, že každý máme nějakou práci, každý máme nějakou domácnost, nějaký osobní život a nějaký věci, které jsou k tomu prostě jakoby nabaleny. Každý to má z nás jinak a já vám se snažím v té cestě ukázat, že prostě, že ta motivace, kterou nemáš třeba, tak je důležitý prostě někde získat. A je to úplně jedno, jestli se koukáš na tohle video a říkáš si, že ta motivace přijde nebo nepřijde.
nebo je jedno, jak se zrovna cítíš a řeknu ti na rovinu, že prostě jsou dny, kdy se zbudíš a cítíš se na hovno a pak jsou dny, kdy se cítíš a je ti prostě hezky. A on to má takhle úplně každý a jedno, jak na tom seš, jedno, jakou práci děláš. Já mám třeba takovou práci, že každou směnu nachodím 10 až 15 kilometrů po svých. K tomu prostě se snažím i dodržovat jakoby i ten svůj harmonogram, který prostě nevychází vždycky tak, jak bych si přál. Ale i přesto to prostě nevzdávám a vždycky jsem si řekl, že když už jsem začal točit tuhle tu cestu, tak prostě musím tak nějak, je to i taková trošku povinnost jít tím příkladem, že prostě kdybych to vzdal já, tak vlastně všechno to, co jsem říkal v těch předchozích videích, tak by to potom nedávalo smysl. Takže já i přesto, že ty okolnosti jsou takový, jaký jsou, tak prostě musím pokračovat dál. Ne, že musím, ale chci. Chci v tom pokračovat dál a věřím, že prostě je šance věcí dotáhnout do finále, i když to prostě trvá na můj vkus hrozně dlouho a člověk si prostě nedokáže přiznat kolikrát, že tvoje výsledky třeba jako jsou čím dál tím lepší. Člověk třeba jako já jsem hrozně sebekritický a často na sebe vidím nějakou blbost. Takže si vždycky řeknu, že to třeba není ono, nebo že to třeba nedělám, jak bych měl a tak podobně, nebo že třeba nemám dostatek informací, nebo že nedělám všechny věci správně, jak bych měl. A od toho se odráží potom i to všechno, že? I ten mindset, který máš nastavený, tak je takovej proměnlivý. A pro všechny z vás to prostě je úplně stejný. Jo, jako tady se bavíme vždycky o tom, co ti prostě ta motivace do života dává, proč se tak cítíš a pokračovat dál, pokračovat v tom, věřit si, že to zvládneš, i když to třeba jako zrovna v tu chvíli necítíš, tak vždycky někde v sobě můžeš najít takovou tu poslední záchrannou brzdu, kde prostě si řekneš tak a teďka přestanu myslet špatně a začnu se zajímat zase zpátky o to, co mě zajímalo předtím, nebo udělám věci líp a takhle. Já jsem taky jenom člověk a nejsem tady od toho, abych někomu ukázal jako kapli nebo to. Já tyhle ty videa točím čistě pro zábavu, protože mám pocit, že je fajn sdělit jako člověk člověku, jak to všechno je a bez nějaké cenzury nebo bez nějakého takovéhohle. Ukazuju svoje neúspěchy stejně jako úspěchy. Pro mě je úspěch i to, že ráno vstanu. Pro mě je úspěch i to, že se donutím po těch 13 kilometrech třeba v práci hned hodinu na to jet si prostě zacvičit. Pro mě je úspěch to, že to prostě nevzdávám každý den, takže každý tu definici úspěchu bere trochu jinak. Jo? Já vím, že většina lidí bere úspěch to, že získáš majetky, získáš peníze, prestižní postavení, lepší práci, víc vyděláváš a máš hezčí přítelkyni, přítele, já nevím co všechno. Pro mě tohleto úspěch není. Já tohle jako úspěch neberu. Neberu materiální svět jako úspěch. Já beru úspěch jinak. Beru to jako tak, že úspěch je pro mě osobní progres. Úspěch je to, že na sobě pracuješ. Úspěch je to, že se chceš každý den mít líp než předtím a že to prostě nevzdáváš, protože je spousta lidí, co to už v životě jako vzdala, co už nechtěli bojovat. A buď tady mezi náma už nejsou, anebo jsou to lidi, který prostě momentálně potkáváš, ale máš spíš pocit, že už umřeli vevnitř. A vím, že pro vás, pro ostatní, který třeba zrovna nemají teďka tu hezkou etapu, nebo který mají třeba zrovna, prožívají si takový to, bych to řekl, že si člověk třeba šáhne na dno a podobně, tak ono je to vždycky jako takovej ten senzor toho, že se něco děje. Každý den se něco děje. I když máš pocit, že tvůj každý den je stejný jako ten předchozí, tak nikdy není žádný den stejný. Vždycky je to jenom o tom, co si vezmeš do té hlavy a buď si za tím prostě půjdeš a řekneš si, že to má význam, má to smysl, že to chceš budovat, anebo se na to prostě vykašleš. A vidím spoustu mladých kluků, který prostě hned
šahají prostě po nějakých látkách, věcech, ať to jsou drogy, ať to jsou jiný návykové látky, ať to jsou alkohol, ať to jsou další a další věci, které se na to nabalujou. Vidím spoustu kluků, kteří zahazují svůj potenciál v hospodě nebo jakoby jiným způsobem. Neříkám, že prostě není správný si občas vyjít mezi lidi a trošku jako být v té společnosti. To je velice správná věc, prostě jakoby jít mezi ty lidi občas. Ale každý to vnímá jinak a navzájem prostě se musíš umět mezi lidma i respektovat. Musíš respektovat druhý lidi. A často se stává, že máš kamarády nebo známí, který absolutně nechápeš jejich rozhodnutí nebo absolutně nerozumíš tomu, co zrovna dělají a proč to dělají. Ale od toho tady ty lidi jsou, aby se svým jazykem dorozumívali mezi sebou a když ti je něco nejasný, tak se na to zeptej. Není nic jednoduššího, než přijít za tím člověkem a normálně na rovinu se ho zeptat, proč to děláš, něco se mi na tobě nezdá, mám o tebe obavy, nebo nějakým jiným způsobem si vážně promluvit, ale mně přijde, že prostě dneska ti lidi mezi sebou ani moc mluvit nechtějí, že se všechno pitvá řeší za zády, že ty věci řešíš prostě o tobě bez tebe, takzvaně. Není to úplně v pohodě a nevím, co bych na to řekl, jako mně se tady tato společnost prostě čím dál tím víc nelíbí, protože jsem v životě už zažil spoustu situací, kde jsem prostě jakoby měl otazník nad hlavou a říkal jsem si, proč ten člověk nepřijde a nezeptá se mě na to sám, proč radši prostě si k tomu přidává dalších x věcí, které jsem nikdy ani neřekl, nebo jsem prostě řekl úplně jinak. A ono je důležitý, že prostě ten člověk to potom třeba může říct úplně jinak, než to řekl ty, a vznikne z toho úplně nesmysl, blbost. Úplná hovadina, kterou ani takhle nemyslel. Jo, neznamená, že ty něco řekneš, tak neznamená, že ten druhej to i takhle pochopí. On to může pochopit po svým, protože každý máme nějaký životní nastavení, každý máme životní zkušenosti a žiješ podle nějakého svého života, nějakých svých pravidel a podobně. A když za tebou přijde jiný člověk, který žije jinak, nebo jakoby má jiný jakoby preference, tak potom je logický, že toho člověka prostě nemůžeš ani pochopit. Nebo jako můžeš ho pochopit, pokud si s tím o tom promluvíš a zeptáš se ho na rovinu, jak to je, proč to tak je. A potom podle toho se vlastně může ubírat i ten zbytek. Ale jako neděláte to. Stejně tak jako, že já jsem to dřív taky nedělal a prostě jsem taky byl mezi lidma, který jsem si myslel, že jsme všichni na stejné vlně a podobně a pak jsem zjistil, že vlastně ty seš na té stejné vlně jenom nějakou určitou dobu a potom prostě bohužel tvoje vlna a frekvence je trošku jiná, tak se prostě oddělíš od těch lidí a zase se připojíš nějakým jiným lidem a mají to tak úplně všichni na tomhle světě a nikdo není bez výjimky a je úplně jedno, jak seš na tom finančně a úplně ve všech ostatních ohledech. Já jsem říkal už aj minule, že prostě ostatní témata nebo další témata, které budu řešit s váma, takže ty témata prostě nebudou jenom o cvičení. Ono to je celkově jako o všem, to je jako tak nějak o tom životě. O tom prostě, co jsem načerpal ze zkušenosti, tak to se budu snažit prostě jako lidem předat. Stejně tak jako, že tyhle ty všechny videa je jako, dá se říct, audiovizuální deník, který slouží něčemu úplně stejnému, jako když sedíš v kuchyni a každý den si do deníku zapisuješ svoje myšlenky. Tak nějak takhle podobně funguju na bázi ale audiovizuálního deníku, protože já tyhle ty věci zaznamenávám hlavně pro svoji dceru, protože já si úplně nejsem jistý, jestli dokážu někdy v budoucnu prostě i potom vysvětlit, jaký jsem člověk. A vysvětlovat někomu a přesvědčovat někoho, jaký jsi člověk, je špatně. Ten člověk prostě musí pochopit sám nebo sám vidět na tom, jaký ty seš a udělat si obrázek o tom sám. Takže já přestal jsem odsuzovat lidi, protože vím, že každý z vás má prostě svoji hlavu a každý má svůj svět ve světě. A neberu žádnou věc, která se stane, neberu už špatně, protože jsem pochopil, že to není o tom, co si myslí ostatní, ale o tom, co si myslíš ty. Tak to prostě jako je, vždycky to tak bylo a vždycky tak bude. Jedna z těch věcí, co prostě se budeme snažit řešit i v budoucnosti, tak rozhodně tak trochu rozebrat i tu společnost, jakoby, aby se člověk třeba i nad tím trochu zamyslel. A už jsem říkal v několika videích, že i kdyby to mělo být jeden člověk, který mu pomůžu
něco pochopit nebo ho přivést k nějaké myšlence, tak tohle beru jako úspěch. Tohle já beru jako malý věci, beru jako úspěch, protože ono se říká, že skromný člověk se raduje i z maličkostí. A stejně tak, jak se někdo raduje, že další den vyjde slunce a je hezky, tak já se raduju z toho, když dokážu člověkovi vnuknout nějakou myšlenku nebo nějakou věc, která ho třeba v jeho osobním životě potom bude realizovat nebo ho přivede k dalším myšlenkám nebo dostane nějaký skvělý nápad, který prostě může realizovat. Takže ať to každý bere podle svýho, ať mě klidně lidi sebe víc hejtujou, mně to prostě nevadí. Mně to nevadí ne kvůli tomu, že bych to přehlížel, ale kvůli tomu, že prostě celý život jsem si nevěřil. Vždycky jsem si říkal, že na nic nemám, že stojím za prd, že nic nikdy nedokážu a podobně. A prostě se tady tyhle ty věci postupem života změnily a teďka to vnímám prostě úplně zcela naopak. Pochopil jsem, že každý člověk má svou vlastní hodnotu a každý člověk je prospěšný. A je úplně jedno, jestli jsi bezďák nebo jestli jsi miliardář, ale už jsem se v životě dozvěděl spoustu hezkých slov nebo krásných věd, které mě přivedly na hlubší myšlenky od lidí, od kterých bych to absolutně od pohledu nečekal. A musím říct, že je spousta věcí, které si uvědomuju až během života, že jsem mohl udělat jinak nebo líp, ale v té situaci jsem to prostě takhle nevnímal. Protože jsem tu situaci zažíval poprvé a nedokázal jsem tu situaci vnímat tak, jak ji vnímám teď současně. Stejně tak jako musím říct, že ženský, který jsem měl ve svém životě, tak prostě myslel jsem si častokrát, že jsem třeba neudělal nějakou chybu zásadní nebo toto. Později jsem prostě usoudil, protože jsem sebe kritický, že je spousta věcí, i třeba maličkostí, které jsem udělat mohl, ale jsem to třeba neudělal v tu chvíli. A později se to potom projevilo, že malé věci vedou k velkým problémům a ty velký problémy už potom řešit nejdou a většinou ty lidi jdou i od sebe. Takže je to jeden z těch faktů, který prostě jakoby člověk pochopí až právě během toho života. A snažím se to v těch videích všechno zachycovat z toho důvodu, že ten, kdo si to pustí, tak může potom snadno si třeba i něco uvědomit, zamyslet se nad tím po zhlídnutí videa a říct si třeba, no, tak tohle je zajímavá myšlenka, mohlo mi to třeba teďka v něčem jakoby pomoct a to je to, proč tady vlastně jsem, proč tady tyhle ty věci vlastně točím a předávám to ostatním, protože si myslím, že málo kdo vám řekne prostě věci tak, jak jsou. Většina lidí se snaží vyhnout nějakému konfliktu, střetu a podobně a snaží se věci zaobalit nebo říkat prostě jinými slovy. A já jsem člověk přímý, já chodím rovnou k věci. Mě nebaví prostě mluvit jen tak do větru. A baví mě prostě jakoby být takový, jaký jsem, tak jak jsem se narodil, tak jak mě vychovali. Já jsem přímý člověk, chodím rovnou k věci. Neříkám, že jsem neomylnej, já mám spoustu chyb jako každý, ale snažím se na sebe každý den pracovat, aby to v budoucnosti bylo lepší a lepší. Takže další týden přijde třeba jiná motivace nebo další motivace a chci ti říct, nevzdávej to. Nevzdávej svůj život, protože ten život si dostal darem a je na tobě, jak s ním naložíš. Takže já se s váma tento týden rozloučím a ukážu každému z vás, že jsi speciální člověk, protože nikdo jiný tě nahradit nemůže. Kdyby tam byl místo toho člověka nebo místo tebe někdo jiný, tak by to děj těch událostí a ten příběh byl úplně jinačí. A pak by ses vlastně nedozvěděl ani ty, jak by to pokračovalo. Takže uvědom si svoji vlastní hodnotu a máš navíc, máš na to, na co si řekneš. Neposlouchej limity ostatních, protože jejich limit je jejich a ne tvůj. Takže ještě jednou ukážu každému z vás, že ty jsi ten speciál a polož si otázku, proč jsi mě vyhledal. Mír.